hodnocení prvního zápasu? Tak hodnocení je asi, my jsme spokojeni s tímhletím výsledkem, 4 góly jsme dali, hlavně nás těší 0 na kontě a já doufám, že takhle budeme pokračovat do další zápasy. A Lidá si měla být nejpřijatelnější soupeř, ovšem asi se potvrdilo to, že prostě v téhle fázi už nejsou lepší soupeři. Tak určitě se to potvrdilo, já si myslím, že Lida bude i s těma ostatníma týmama hrát vyrovnaný partie. My jsme ten první poločas se tak trochu oťukávali, ale pak se nám podařilo dát první gól, oni to museli otevřít a my jsme pak z breaku dali další 3 góly, ale byl to nesmírně těžký zápas pro nás. Jaký bys charakterizoval herní styl Lidy? Tak vycházejí ze zajištěný obrany, chodí do protiútoku, mají tam ohromně zkušený hráče a pak měli výborně sehranou powerplay, při nás pak stálo i hodně okamžicích štěstí. A vy jste vlastně po té brance na 1-0 a asi přežili klíčový okamžik, kdy tam Dimitri neuvěřitelně. Je pravda, my jsme dali gól, ale hned na to 10 vteřin nebo kolik to bylo, jsme zaspali a mohli jsme dostat góla a tím by se ten zápas zase vyrovnal a buchví, jak by to dopadlo. Obraná hra týmu, zejména v druhém poločase. Obraná hra u nás je asi po každý stejná, bojujeme jeden za druhýho, hrajeme jako kolektiv a z toho my musíme vycházet do další zápasy. Přišlo mi, že vlastně po té brance na 1-0, když se Lida trošku začala dostávat do hry, tak vy jste přišli do presu, protože jste hodně platili z toho vlastně vyplývali do tvoje branky. Tak my se snažíme se presovat soupeře celý utkání, samozřejmě někdy to nejde, když oni tam mají šikovný pivoty, který podržejí balón, tak je to v této fázi už těžší, ale snažíme se o to, aby hlavně soupeř nemohl hrát powerplay a snažíme se držet na jejich polovině, kde soupeř není nebezpečný a dopadlo to tak, jak to dopadlo naštěstí. Když jsi dal dneska 2 branky, tak potvrdilo se to, že jsi aktuálně v hodně dobré formě, v hodně dobré pohodě. Tak já to říkám pokaždé, že těch gólů moc nedávám a pro mě je to třešnička na dortu. Já jsem spíš rád, že jsme ten zápas zvládli, vyhráli jsme a budeme tady bojovat o postup až do soboty. Tak to bylo hodně štěstí. Děkuju moc. Оказался очень сложным, от первой до последней минуты была напряженная борьба, и результат не был известен до самой последней секунды, ну, в принципе, до последней минуты, скажем так. Видели мы, что это были тяжкие уткания, подо того, что так и выпадало. Vlastně byl to od první do poslední minuty, to byl velký boj a do konce zápasu nebylo jasné o tom, že to takhle dopadne. A vlastně po brance na 1-0 Dimo předvedl neuvěřitelný zákrok, byl to klíčový moment zápasu? Klíčový moment. No, slavu Bohu, že to tak произошло i zasluha, не знаю. Все четверки была, что так оно отскочило, я сыграл, и в общем-то удача улыбнулась нам. Díky Bohu za to. Nevím, jestli to byl jako rozhodující moment, ale všichni hráči podali vynikající výkon a já byl pouze toho součástí. Jak vůbec hodnotí defenzivní hru celého týmu? Tak možná ocenit zašitý. Ну, в принципе, опять-таки, игра у нас не совсем складывалась так, как мы того хотели. И игра в обороне вышла как раз на первый план. И защитникам огромное спасибо, потому что удары, много ударов они накрывали, помогали, страховали и большую работу проделали. Наш прикол целковый не был вполне идеальный, но игра обороны, мы всегда ставим на первое место, а то все поведло, игроки сблокировали великое множество стрел, а за то им пришли великое дело. Ideální vstup do turnaje, ideální vstup do té skupinové fáze. To samé nejlepší začalo grupy, taky mají představit to. No, od začátku v principu mnohé závisí, da, první hra vždy důležitá. No, borba vše vpředí i v podstatě vše komandy ještě mají šanci na prodloužení dalšího Ligy čempionů. Samozřejmě první zápas je vždycky důležitý, ale další jsou před náma a ještě pořád všechny týmy mají šanci na to postoupit dál. Takže jsme strašně rádi, že jsme to zvládli. Ukázalo se, že o té Lidě se moc nemluvilo, ale nakonec to byl obrovský těžký soupeř. Měli jsme i docela dost štěstí, soupeř nastřelil několik tyček, podržel nás Dima Litvinenko, takže to byl, řekl bych, naprosto vyrovnaný zápas, jen k nám se to trošku odrazilo víc dneska. Zaplať pámbu,
4-0 vítězství a jsme strašně šťastní a půjde se nám do zítřího zápasu dost líp. Co jste říkal atmosféře, protože na to, že je to vlastně ve všední den první zápas, tak přišla tisícovka lidí, to je paráda, ne? Super, tak my jsme se už nebo na nějaký tiskový konferenci se nás ptali, kolik bychom tak očekávali fanoušku, nebo bychom si přáli, tak tajně jsem doufal kolem té tisícovky, ale spíš jsem čekal kolem nějakých 700, ale už na první zápas jsme viděli, že tady je hodně lidí, takže jsme věřili, že ty lidi tady zůstanou a poženou nás. Nakonec i to možná mohl být rozhodující faktor, když vlastně každá naše šance, tak to tady diváci ocenili i skvělý zákroky Dimy, takže určitě nás fanoušci dohnali a můžeme jim za to být jenom rádi a doufáme, že jich přijde minimálně tolik zítra a minimálně v sobotu to samý. Je díky tomu vítězství ta hra o postup ještě o něco reálnější, než byla před turnajem třeba? Jo, tak samozřejmě, tak kdybychom tak reálná byla i vlastně před losem, ale musíte těma postupnýma krokama jít, abyste se o tom postupu dál mohli bavit. Takže tou první výhrou samozřejmě jsme se přiblížili tomu postupu, ale je to furt první krok, ještě nám zbývají dva. Co vůbec jako hráč říkáte na to, že Chrudim se dostala vlastně mezi takovou elitu jako Barcelona, Lisabon, který můžou hostit vlastně tu elitní fázi, jak to vnímáte jako hráči? Tak jsme rádi, že jsme to pořadatelství dostali. Tak to je práce našeho managementu, který prostě tady to dokážou získat do Chrudimi. Naše práce je, aby jsme se vůbec do té Elite Round dostali a předváděli nějakou hru, která se bude líbit a bude účelná. Takže tady to klobouk dolů před naším managementem, že dokážou tady ten možná jeden z nejlepších futsalů dostat tady do Chrudimi a že naši fanoušci se na ně můžou tady naživo podívat. Dobrý večer. Druhý zápas dnešního programu skončil vítězstvím Arapaku 4-0 po poločase 0-0. Viděli jste sami ten průběh, byl hodně zajímavý. A já bych poprosil nejprve postujícího trenéra, jestli by nám něco hodnotil to bych utkání. Pozdravit soupeře s pobědou. Желательно дальнейшего, как говорится. Я знаю, что будем ставить задачу выйти в финал 4. Пойду на зачатку, я хотел поблагодарить соперы, а попросить им очень честные дальше боя, потому что уже их цель не поступила в Final Four. Ну и что хотелось бы сказать по игре. Я считаю, что сегодня был, я не знаю, как мой коллега считает, но у меня мнение такое, что была сегодня равная игра, но бывает в спорте такое, что при равной игре на табло 4-0. Не знаю, как будет готовить тренер Хрудимы, но подле моего это был вырованный запас, но никогда не станет, что и через вырованный запас я выстрелил 4-0. Я хочу, во-первых, поблагодарить своих ребят. Вот. У нас был ряд проблем, которые некоторые футболисты только на разминке сказали, что они смогут играть. Хочу поблагодарить своим игрокам за выкон, потому что у нас была ряда проблем, а аж на Ростовице было о некоторых игроках разобрано, что будут могли наступить в ткани. В целом, очень хорошая атмосфера, очень много болельщиков, это очень тоже приятно, потому что любое соревнование без болельщиков, это, я считаю, плохо. Na zápas přišlo hodně diváků, byla vynikající atmosféra, což bylo velmi příjemné, protože hrát bez diváků nikdy není ideální. Těžko говорить, когда проигрываешь 4-0. Наверное, мы будем и дальше бороться. Даже не наверное, мы будем дальше бороться и будем хотеть победить. У нас осталось две игры, мы будем бороться до конца. Взглядом к выследку все мы это хотим очень тяжко, но есть перед нами еще дальше два запаса, про которые будем бороться и бороться о вытесне. Ну и еще раз хочу поблагодарить моего коллегу с хорошей командой. У нас нет бразильцев, вот. Но несмотря на то, что у нас играют, скажем так, местные ребята и легионеры с Украины и из Грузии. Я думаю, что мы сопернику сегодня доставили определенное волнение. Еще одну хочу поблагодарить супер-тренеру и
U nás v týmu nejsou Brazilci, máme, hrajeme s našimi hráči a s legionáři z Ukrajiny a Gruzie. To znamená, i přesto dokážeme konkurovat podobným mužstvům, takže s tím můžu být pokojen. Děkuji. A o komentář bych poprosil i trenéra Filipa Tondého. Could you tell us a quick little summary of it? The start of the match was very nervous for both teams, especially our team. Zápas byl hodně nervózní s obou stran. We start very anxious, do a lot of mistakes. Ze začátku jsme se báli a dělali jsme hodně chyb. The another team play incredible 10 minutes. Can get one or two goals in this team 10 minutes. Náš super začal skvěle a mohl v první 10 minutách dát jeden nebo dva góly. After that we do the best better game and control the nerves and start play well. Potom jsme začali kontrolovat zápas, kontrolovat naše nervy a začali jsme hrát dobře. The first match was very tough. První poločas byl hodně těžký. After that we get our goal and this goal give us a lot of confidence. Potom jsme měli šance my a to nám dalo hodně sebevědomí do konce zápasu. We start to defend better after the goal. Začali jsme lépe bránit po tom gólu. But in power play we don't do good defender. Ale při jejich power play jsme nebránili příliš dobře. Especially because the other team have a very good power play. Zvláště protože mají hodně dobrou power play. They have some chances, we had lucky. Měli několik šancí a my jsme měli štěstí. But in my opinion this first match is very important to give us confidence and believe that we can. Ale podle mého je důležité, že nám tento zápas dal víru, že můžeme postoupit. I want congratulations to another coach because in my opinion was a very good game. A ještě chci pogratulovat soupeři, protože to byl hodně dobrý zápas. And I desire lucky for both teams. A bylo to hodně těžké pro oba soupeře. Thank you, děkuji. Máte nějaké dotazy? Pokud nejsou. Já. A čemu u vás tolko 12 rokov? U nás 12 nieto. Nieto? Nieto 12. U nás 10. 10, да. Ну, почему? Есть такой бюджет клуба. Я прекрасно понимаю, что играть в Лиге чемпионов, чемпионат, и плюс у меня играют игроки национальной сборной, вот, это невозможно 10 человек. Ну, у нас есть бюджет, у нас команда с маленького города, которым мы не можем позволить себе больше. Вот, поэтому мы на сегодня исходим из того, что у нас есть. Вот, поэтому рассчитывать на то, что у нас будет 15, у нас не будет. Вот, поэтому я это знаю, из этого исхожу. И, конечно, это печально, конечно, это плохо, вот, учитывая, что надо играть на три фронта. И там, и в чемпионате, и сборная, и Лига чемпионов. Понятно, что это невозможно. И даже скажу честно вам, что сегодня физическое состояние наше меня не удовлетворяет. Не удовлетворяет физическое состояние. Но это я могу признаться после игры. Вот. Хотя я прекрасно это видел до игры. Но вы, наверное, знаете, мы белорусы. Но есть такое, помните, было, русские не сдаются, да? Да. Тоже белорусы не сдаются. Já teda jenom v krátkosti přeložím otázku na to, proč má běloruský tým pouze 10 hráčů. Trenér říkal, že všechno záleží na rozpočtu jeho klubu, protože je to tým z malého města a nemohou si dovolit větší množství hráčů. Také mluvil o tom, že je velmi náročné pro hráče Lidy hrát domácí ligu, Ligu mistrů a ještě reprezentovat národní tým, že je to velmi náročné skloubit, ale chválili je za fyzickou kondici, kterou dnes prezentovali velmi dobře. The question was about why do they only have 10 players, and it's because they have a small budget and they can afford it. And